Nazdar, nazdar, pokud chceš vidět, jaký jsem si koupil boty za 25 000 korun, tak sleduj tohle video. Minulej týden vycházely hned dvoje čtyřkový Jordany. Barevná kombinace, kterou teď vidíš, je s názvem Craft. Ta je v tomhle šedivém provedení a můžeš na ní najít pár odlišností od běžných čtyřek. Znamená to, že to není úplně klasická OG bota, ale za mě je tenhle pár dost clean. Další teniska, kterou teď uvidíš, jsou, jak už jsem zmiňoval, taky čtyřkový Jordany. Ty vycházely dva dny před Craftama. Je to barevná kombinace Seafoam a vycházela pouze v dámských velikostech, to znamená do nějakých 44,5. Jak můžete vidět, tak tahle bota už je v OG provedení, to znamená, že na ní nejsou žádné zvláštnosti. A tím pádem bude tahle varianta cenově trošku větší než předchozí pár. Každou z těchto dvou tenisek jsem koupil po dvou párech. Hodnota jednoho páru je něco přes 6 000, to znamená, že se dostáváme na celkovou hodnotu a to je 25 000 korun. Pokud tě zajímají další novinky ze světa tenisek, tak dávej like a follow. Do komentáře mi dej vidět, která z těchto tenisek se ti líbí víc. Pak si jdi mrknout na můj profil, kde najdeš soutěž, do který když se zapojíš, tak můžeš vyhrát tenisky v hodnotě 3 500 korun. Mějte se hezky a džus.